Royal Enfield je značka, která je známá hlavně pro svoje klasické motorky. No ale zrovna tady tenhle ten model Guerrilla 450, to je něco jiného. Je to vlastně takový svěží vítr do těch klasických vod, je to mix různých stylů, originální design a evidentně už od prvního pohledu vidíte, že to je zaměřený spíš jako pro mladý jezdce, pro mladý lidi. Už jenom tím, že to má zajímavý barevný provedení, všechny ty kombinace barevný jsou skvělý, to se můžete podívat. Má to širokou nádrž od zhora, ten styl je takový fakt zajímavý. Jednoválec o objemu 450 kubíků, má to 40 koní, je to přesně akorát pro řidiče a majitele řidičáků skupiny A2, úplně bez problému. Motorka je živá, je lehce ovladatelná, fakt hravá, ten jednoválec sice se nezdá moc, ale je to fakt dostačující ten výkon. Dobře se ovládá, ta jízdní pozice je velmi příjemná, jo? Navíc ta motorka není ani vysoká, takže je to dobrý i pro malý jezdce. Evidentně fakt je tady mířeno na mladý, je to hravá motorka do města nebo na nějaký okresky, na malý výlety, úplně ideální stroj.